To znamená, že inkluze je interdisciplinární úkol. Das heißt aber auch, dass die Probleme manchmal so groß sind, dass man sie nur interdisziplinär lösen kann. To ale znamená, že ty problémy jsou někdy tak velké, že se dají pouze interdisciplinárně řešit. Es gibt bei uns zwei Schülergruppen, wo wir in diesem Sinn manchmal an Grenzen stoßen. Das sind existují u nás dvě skupiny žáků, kde někdy narážíme na hranice. Das sind Schüler mit Verhaltensauffälligkeiten. To jsou žáci s nápadným chováním. Und manche Schüler mit autistischem Wahrnehmungssyndrom. A taky někteří žáci s autistickým vnímáním. In diesen Fällen gibt es aber auch wieder Hilfe. Ale i v těchto případech zase existuje pomoc. Es gibt für schwerstbehinderte Kinder, die schwer integrierbar sind in eine Lerngruppe. Pro těžce postižené děti, pro děti, které jsou těžko začlenitelné v nějaké učební skupině. Auch noch die Ressource der sogenannten Schulassistenz. Ještě existuje zdroj nebo možnost takzvaného školního asistenta. Das sind Vereine, zum Beispiel gibt es bei uns in Wien den Autismusverein. To jsou taková sdružení, například u nás ve Vídni je autistický spolek nebo sdružení. Und von diesen Vereinen kann man Spezialistinnen einfordern, die mit diesen Kindern eins zu eins arbeiten. A od těchto sdružení se mohou vyžádat specialisté, kteří pak s těmito dětmi pracují jedna ku jedné. Ja, die Schule der Vielfalt. Škola rozmanitosti. Wie Jak to vypadá? Wenn wir uns auf den Weg machen, když se vydáme na cestu, dann hat Inklusion eine ziemlich große Bandbreite, denn sie ist nicht nur Sache der Schule. Tak má inkluze docela široké pásmo nebo široké rozpětí, protože to není jenom věcí školy. Inklusion ist eine gesellschaftspolitische Aufgabe. Inkluze je společensko-politickým úkolem. Und es reicht nicht, wenn man beginnt, Schulen zu verändern. A nestačí, když začínáme měnit školy, wenn man nicht gleichzeitig auch an der Gesellschaft arbeitet. Pokud se zároveň nepracuje i na společnosti. Das heißt, ein ganz wesentlicher Schritt ist dieses gemeinsame Arbeiten an inklusiven Werten. To znamená společný takový důležitý krok v té práci na inkluzivních úkolech. Zum Beispiel, wie schafft es ein Land, die UN-Konventionen publik zu machen? To znamená, jak se nějaké zemi podaří zveřejnit tu úmluvu OSN? So dass jeder Mensch im Lande weiß, dass Integration und Inklusion keine Gnade mehr ist. Tak aby všichni v té dané zemi věděli, že inkluze už není a integrace už není keine Gnade, už není žádné milosrdenství, sondern ein Recht. Nýbrž, že je to právo. Wir müssen an den inklusiven Werten arbeiten in der Gesellschaft. Ještě opravdu to milosrdenství, milost je lepší slovo v češtině, milost, jo? Takže musíme tady pracovat na společnosti. In der Schule. Ve škole na to musíme pracovat. Und da merken Sie schon, dass es um inklusive Schulentwicklung geht. A tady už cítíte, že se jedná o inkluzivní školní vývoj. Es reicht nicht, dass die Integrationsklasse an einer Schule sich entwickelt. Nestačí, že se na škole vyvíjí integrační třída. Die ganze Schule muss sich zur Inklusion entwickeln. Nýbrž celá ta škola se musí vyvíjet směrem k inkluzi. Wir brauchen inklusive Strukturen. Potřebujeme inkluzivní struktury. In der Gesellschaft geht es zum Beispiel um die Frage der Barrierefreiheit. Ve společnosti se třeba jedná o otázky bezbariérovosti. Bezbariérovosti. Um die Zuordnung von Ressourcen. O přiřazování zdrojů. Um Schulgebäude. O školní budovy. Wie sehen die aus? Welche Möglichkeiten haben Schüler und Schülerinnen dort zu leben und nicht nur zu lernen? Jak vypadají, jaké možnosti mají žákyně a žáci tam žít, nejenom pracovat? Und wir brauchen inklusive Praktiken, das heißt, Unterricht muss jetzt anders aussehen. A taky Dankeschön. Máme inkluzivní praktiky, to znamená, že výuka teď musí vypadat jinak. Die UN-Konvention, denke ich, ist Ihnen geläufig.
Myslím si, že vy znáte tu úmluvu OSN o osobách s postižením. Sie steht von ihrer Haltung her im Gegensatz zu den behinderten Begriffen, die wir vormals hatten. Sie steht im Gegensatz zu den behinderten Begriffen, die wir vorher hatten. Vůči pojmům postiženosti, které jsme měli předtím. Der Mensch wird nicht als defekt definiert. Člověk se nedefinuje jako defektní, jako vadný. Er ist als Mensch vollwertig, egal ob er alt, jung, groß, klein, mit Brille, ohne Bein, mit Bein, wie auch immer. Jako ist. Člověk je plnohodnotný, je úplně jedno, jestli je malý, velký, starý, mladý, s nohou, bez nohy, s brýlemi, bez brýlí. Der Mensch ist Mensch. Člověk je člověkem. Weil er Mensch ist und nicht weil er eine Brille trägt oder nicht. Protože je člověk, a ne protože nosí brýle nebo nenosí brýle. Jeder Mensch hat aber auch die Verpflichtung, andere Menschen als gleichberechtigte anzuerkennen. Každý člověk má ale taky tu povinnost uznat jiné nebo ostatní lidi jako rovnocenné nebo rovnoprávné. Nicht zu segregieren, nicht auszuschließen. Aby je nesegregoval, aby je nevylučoval, neodlučoval. Jeder Mensch hat das Recht, als gleichberechtigt anerkannt zu werden. Každý člověk má právo být uznán jako rovnoprávným. Und jeder Mensch hat das Recht auf menschliche Gemeinschaft. A každý člověk má právo na lidské společenství. Auf Dialog, Kooperation, Kommunikation. Na dialog, na kooperaci, na komunikaci. Damit er sich gesund entwickeln kann. Aby se mohl zdravě rozvíjet. Jeder Mensch ist Subjekt seines Lebens. Každý člověk je subjektem svého života. Und nicht Objekt unserer Fördermaßnahmen. A ne objektem našich podpůrných opatření. Das heißt, der Förderbegriff ist einer, der sehr stark hinterfragt werden muss. Was heißt es? Tady ten pojem té podpory, když to řeknu česky podpory nebo pomoci, to je takový jako hodně diskutovaný, co to znamená. Was heißt es, jemanden als förderbedürftig wahrzunehmen? Co znamená někoho vnímat jako toho, kdo má potřebu být podporován nebo má potřebu pomoci? Und wie verstehe ich mich selbst, wenn ich glaube, berechtigt zu fördern? A jak já sama se vidím, když si myslím, že jsem oprávněna podporovat nebo pomáhat? Jeder Mensch kann auf seiner Entwicklungs- und Wahrnehmungsstufe kompetent handeln. Každý člověk může kompetentně jednat na své úrovni vývoje a vnímání. Ja, lassen Sie das Bild auf sich wirken. Auch ein schwerstbehindertes Kind kann in manchen Lebenssituationen kompetent handeln. Nechte na sebe teď působit následující obrázek, že i nejvíce postižené dítě může v některých situacích životních kompetentně jednat. Das heißt, sie fragen, was willst du essen? Und dieses Kind kann vielleicht nur die Augen schließen, um ihnen zu zeigen, was es haben will. To znamená, že vy se ho zeptáte například, co si chceš dát na jídlo, a to dítě dokáže třeba jenom zavřít oči, aby ukázalo, co chce mít. Aber es ist kompetent, sein Essen auszuwählen. Ale je kompetentní k tomu, aby si zvolilo své jídlo. Ja, das Recht auf Mitsein, Teilhabe und Nicht-Aussonderung steht im Mittelpunkt der UN-Konvention. Uprostřed nebo ve středobodu té mezinárodní úmluvy OSN je spolubytí, když to tak nazvu, a taky účast a nevyčleňování. Ich sage jetzt einen bösen Satz. Řeknu teď takovou zlou větu. Wer einem anderen Menschen das Recht auf Mitsein, Teilhabe, Nicht-Aussonderung, Bildung vorenthält. Kdo jinému člověku bere právo na to spolubytí, na účast, na nevyčleňování a na vzdělávání? Enthält ihm das Menschsein vor. Tak mu vlastně bere právo být člověkem. Was sind die inklusiven Strukturen? Barrierefreiheit.
které jsou inkluzivní struktury. Je to bezbariérovost, inklusive Schulentwicklung, inkluzivní školní vývoj, zum Beispiel an einer Schule ein Schulcurriculum zu entwickeln, třeba vyvinout na nějaké škole školní kurikulum, mit einem ganz bestimmten Schwerpunkt, s určitým zaměřením, um gemeinsam spezifische Ziele mit ihren Schülern und Schülerinnen zu erreichen. Abyste mohli společně dosáhnout se svými žákyněmi a žáky speciální cíle nebo specifické cíle. Und eine strukturelle Voraussetzung, a ještě jeden strukturální předpoklad, ist natürlich die Unterstützung der Vielfalt durch Ressourcen. Je samozřejmě podpora rozmanitosti prostřednictvím zdrojů. Und das müssen nicht immer Ressourcen aus dem System sein. A to nemusí být vždycky zdroje z toho systému. Das können auch Ressourcen sein, die man sich aus der Umwelt holt. To také mohou být zdroje, které si vezmeme z okolí. Aus der Gemeinde, aus dem Stadtbezirk. Nebo třeba z obce, anebo z městské čtvrti. Von den Wirtschaftstreibenden, die rund um eine Schule herum tätig sind. A nebo z nějakých ekonomických subjektů, které jsou činné v okolí školy. Ich weiß nicht, ob Sie den Index für Inklusion kennen. Ist das etwas Bekanntes hier? Nevím, jestli znáte ten Index pro inkluzi. Je to tady u vás známé? Der Index für Inklusion ist ein Schulentwicklungsprojekt. Pro inkluzi je takový vývojový školní projekt. Das von Grund auf diese Umgebung einer Schule mit einbezieht. Co vlastně od začátku okolí té školy do toho zahrnuje. Sie finden den Index in allen Sprachen. Index naleznete ve všech jazycích. Also vielleicht sind es nicht alle, aber fast alle. Možná ne všechny jazyky, ale skoro všechny. Im Internet unter dem Schlagwort Index für Inklusion. To naleznete na internetu pod heslem Index pro inkluzi. Dieser Umgang mit Vielfalt, Ressourcen mobilisieren, das kann auch heißen, to zacházení s tou rozmanitostí nebo mnohotvárností a mobilizování zdrojů, to může také znamenat ganz spezielle Kenntnisse oder Vorlieben von Lehrern und Lehrerinnen, die an der Schule sind. Speciální nějaké znalosti nebo nějaké jejich koníčky nebo záliby těch učitelů, kteří jsou na té dané škole. Für alle Kinder nutzbar zu machen. Tak aby tady tyto záliby a tyto speciální znalosti udělali užitečnými pro všechny děti. Jeder von ihnen ist ja nicht nur Lehrer und Lehrerin. Každý z vás není pouze učitelkou nebo učitelem. Sie sind in vielen anderen sozialen Zusammenhängen auch Personen mit Kompetenzen. Vy jste i v jiných různých širokých souvislostích osoby s kompetencemi. Und diese in den Dienst der Schule zu stellen, das erweitert die Handlungsmöglichkeit natürlich sehr stark. A tady tyto další vaše úkoly nebo funkce dát do služby školy, to samozřejmě hodně rozšiřuje. Da bin ich gleich stark. Jo, že vás to činí silnými, tak. Da bin ich auch bei einer wichtigen Maßnahme, wenn wir inklusive Schulen wollen. A tady jsem u důležitého opatření. Když chceme inkluzivní školy, dann brauchen wir gemeinsame Planungszeiten für das Team. Tak potřebujeme společné plánovací doby pro tým. Im Stundenplan verankert. Potřebujeme, aby tyhle doby byly zakotveny v časovém rozvrhu. Es funktioniert nicht, wenn das auf freiwilliger Basis irgendwo passieren soll. Nefunguje to, když se to má dít na nějaké dobrovolné.